už to nahrávám. No, já jsem říkala taky, že to nahrajuje to hezčí. Tak. Až 120 minut, hej, můžu nahrávat. Teďka zkousím tamto světlo, co jsem teď přines. Koukej ty LEDčky. LED. Jak to on udělal? Co tam udělal? LED. Až přinese všechny za to nebude. A kam se rozapil ten prodlužovat, jo? On šla prodlužovat. No, to je ono, no. Ale úplně čistý. Já to nahrávám, to je lepší. No, to víš, že jo. Máš to na furt. Ne? Das ist gut, ja. Das sieht gut aus.